Stejně furt máme klíče, kamkoliv šlápne. Když obešel všechny ty autobusy. Jo, obejděte autobusy, neslyší toho roketýra, co mi právě transformuje nad hlavou. Dobře, tak jo. 3, 2, 1, mrtvej. Ne, dobrý, přežil první ránu. Ty vole, už to... Zemře za 3 vteřiny, 3, 2, 1, dobrý, dostal šok. A 3, 2, 1, bude duda třeba. Ty vole, roketýru, co toho vaspa. Nejde. Tak já už jdu. Mohl byste prostě zmáčknout, když jsi bezvědomý. Já to tady vyskočím, dobrý. Dělej, dobrý. To bylo nejlepší kolo. S krumpáčem. To musím uložit, ty vole. A teď nevím, jestli to bylo pak posledních 5 minut zábavný, nebo...